někdo se mi zrovna nedávno ptal, jestli jako třeba mít na webu uvedený jako klienty, pro který pracuje. Jo? Když si všimnete některých jako profesionálů, který hodně pracují v té užité tvorbě, než neřeknu jako ty umělecký, ale spíš v té užité, tak vidíte, že oni tam opravdu mají výčet těch klientů, nebo tam mají ty jejich loga, nebo cokoliv. Samozřejmě, vy si tam můžete napsat, co chcete, a oni vám tam můžou nebo nemusí věřit, i když se to asi nějakým způsobem jako potom dá ověřit případně, ale tady vidíte vlastně, že i proto na ten případ je to vlastně jako dobrý, protože ten klient si udělá obrázek o tom, jako s kým jste pracovali, pro jak velkou agenturu nebo firmu jste pracovali a jestli vlastně jste vhodný. Samozřejmě tam se jako skládá určitě obraz z mnoha jako věcí, jako je samozřejmě, jaký máte portfolio, prostě kolik zkušeností jako máte, ale samozřejmě i to, pro koho jste pracovali, může být nějaký jako rozhodující faktor, takže pokud si stavíte web, tak tohle je určitě věc, která tam může být. Jednu věc k tomu povím, vyvenovať klientov, pre ktorých som pracoval, pardon, kreslil. Ja robím každý deň po anglicky, takže ja v podstate neviem rozprávať. Predošlých klientov vymenovať na web stránku určite áno, musí byť. A napríklad strategicky, hej, že tých, keď už chcem robiť väčších klientov, tak tých malých dám odtiaľ preč a tak ďalej. Pokiaľ to teda nie je zaujímavé pre nejaké lokálne veci. Ale čo sa týka prác, že ilustrácia, kde z ktorej je vidieť, že som robil pre nejakú brandovú firmu, tak tu preč z portfólia. Dôvod? Napríklad, poviem príklad, že mám obrázok, je tam nejaký pandrlák a má obuté tenisky, ja neviem, Adidas. Je takový zelený. Problém, ak si bude pozerať tvoje portfolio marketák z Nike, tak ťa proste nedá robotu. Hej, že na tých jednotlivých obrázkoch už by tie brandy nemali byť nikdy zobrazané. Mali by tam byť zobrazané iba veci, ktoré tam majú byť. Obrázky musia byť, musia mať spravenú post-production, to znamená, že žiadne odfotené, pokiaľ sa tvorila ilustrácia na papieri a ten obrázok je vytvorený tak, že je to de facto fotka, tak musia byť proste vyretušované tie okraje papiera, keď nie sú úplne biele, a musí tam byť proste spravená postprodukcia na tých obrázkoch. Podpisy všetky preč, všetky nápisy preč. Že to je taký akoby základ pre portfólio.